Ahoj, vítejte u nového videa a dneska tady máme další díl z našich recenzí, ale ještě než začneme, tak bych vás poprosil, kdybyste dali odběr, like nebo nějaký komentář a půjdeme na to. Začneme jako vždycky s hledem. Petardy Angry Bulldog mají celkem hezký design. Je to krabička, která má v sobě 10 kusů. Petardy jsou takhle pěkně červené a vzhled se mi celkem líbí, takže bych jim dal tak 8 z 10. Jako další kategorie tak máme vždycky cenu. Napiro SR stojí 140 korun, což nám vychází 7 korun na jednu petardu. Což si myslím, že je celkem dobré, takže bych tomu dal 8 z 10. A jako vždycky, poslední máme odpal, takže si to půjdeme odpálit. Na to, že petardy mají 1 gram, tak jsou velice silné a proto bych jim dal 9 bodů z 10. Petardy Angry Bulldog jsou mé velice oblíbené petardy. Jsou celkem nové, takže bych vám je taky určitě doporučil. A to už bude z tohohle videa všechno. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čau.